Tohle je jeden z nožů, který mě trošku zmát. Nechal jsem se uníst. Myslel jsem si, že je mnohem menší. Soudil jsem tak podle tvaru a produkce současné firmy Meyerko. Když jsem ho pak viděl naživo, tak mě překvapila ta velikost. A slíbil jsem si, že se vždycky podívám na rozměr, než budu soudit. Pěkný nek. Co mě těší u Meyerek je samozřejmě ta možnost výběru mezi nošením na opasku na klipu anebo nošením na krku. Ten klip se dá odmontovat samozřejmě a pak je o něco lehčí na krk anebo se naopak dá na opasek.